Co dělali kinští, ale i jiní šlechtici v letech 1938 a 39, to se zájemci dozví v Galerii Kinských ve Žďárském zámku. Putovní výstava o osudech šlechty za nacismu bude k vidění do konce května. Vernisáž na Žďárském zámku představila výstavu za účasti autora i rodiny Kinských. Na 27 panelech se věnuje prohlášení, kterými někteří šlechtici v letech 1938 a 39 odmítli němectví a přihlásili se k českému národu. A to přes fakt, že první republika nebyla šlechtě nakloněna. Jedná se o ty příslušníky české šlechty, kteří se v období, kdy československý stát byl ohrožen nacistickou třetí říší, postavili vlastně na obranu československého státu. Jedním z iniciátorů deklarace byl Zdenko Radslav Kinský, dědeček současného majitele zámku. Poslední prohlášení podepsala asi třetina tehdejší šlechty. Mělo víc než 80 podpisů. Rodina Kinských poskytla pro výstavu fotografie a další podklady. Moc se o tom nemluvilo, protože dědeček a ostatní členy těch rodin, kteří se do toho spojili, neměli potřebu být hrdinou. Výstava nevypráví jen o signatářích prohlášení, ale mapuje postavení české šlechty za nacismu. Podle autora je mozaikou jednotlivých příběhů v kontextu doby. Zaměřuje se nejenom na projevy hrdinství, na příběhy šlechticů, kteří působili v protinacistickém odboji, ale zároveň ukazuje i ty šlechtice, kteří například kolaborovali s třetí říší. Výstavu doplňuje půlhodinové video s vyprávěním potomků některých signatářů. Podle Kinského přenese výstava člověka z dějepisu do reality. Historici ukáží fakta, ale názor si člověk musí udělat sám. Třeba mě překvapilo, že ta poslední deklarace byla za protektorátem. To bylo velmi, velmi nebezpečné. Zámek prochází v současné době velkými změnami. Už v dubnu se otevře nová prohlídková trasa po stopách Santiniho. Máme nový tým průvodců i ty staré dobré členy našeho týmu doprovodců i nové, tak máme teďka 10. V červnu se otevřou zámecké zahrady a začátkem července proběhne festival Correspondance. Pracuje se i na interpretačním centru. Otevře se zřejmě v srpnu.